Puškohledy Vortex v nižší a střední cenové kategorii. Jako novinka je tady Diamondback Tactical 4x16x44. Má paralaxu stavitelnou od 20 jardů, točítka jsou taktický, klik je 1/10 miliradiánů. Model Diamondback Tactical 6x24x50 má paralaxu stavitelnou už od 10 jardů, točítka jsou úplně stejný, klik 0,1 miliradiánů. A v té střední cenové kategorii už je tady Vortex Viper PST 2 5x25x50, točítka taky jeden klik 0,1 miliradiánů, ale Zero Stop má 10 dílců na jednu otočku. Paralaxa od 25 metrů a má přísvit osnovy. Všechny tři tyto puškohledy mají osnovu EBR-2C, neboli vánoční stromeček.